Salud! Ahoj všichni, já jsem... Ne, vlastně ne. Hola, hola! Ahoj všichni, já jsem Andres, jsem z Kolumbie, už 2 roky bydlím v České republice, vítám vás u nového videa. Dnes vám řeknu 15 vět nebo výrazy, když mluvíme o zdraví. Nezapomeňte odebírat tento kanál a sdílet se svými přáteli a rodinou. Takže jdeme na to. Číslo 15. Estoy enfermo. Tady mluvíme o stavu a proto používáme sloveso estar. Estoy enfermo. Opak by bylo estoy saludable, nebo jsem zdravý. Estoy saludable o estoy enfermo. Číslo 14. Estoy mareado. Česky by to bylo točí se mi hlava. A to je ten pocit, když cítíme, že se vše točí kolem sebe. A občas také pocit zvrácený, což španělsky by bylo tengo ganas de vomitar, si zvrácet. Číslo 13. Bolí mě hlava. Tímto výrazem můžeme říct, že některé části těla bolí. V tomto případě říkáme, že nás bolí hlava. Me duele la cabeza. Tak můžeme říct tengo dolor de cabeza, což česky to je mám bolesti hlavy. Další části těla, které často bolí, jsou me duele la garganta. Když jsem nemocný a mám kašel, pravděpodobně mě bolí krk. A tomu se říká me duele la garganta. Vevnitř. Pokud bolest je venku možná, tady když špatně spíme, tak říkáme me duele el cuello. Me duele el estómago. Bolí mě břicho. Me duele la espalda. Bolí mě zada. Me duelen las rodillas. Bolí mě kolena. Číslo 12. Tengo gripa. Znamená to, mám chřipku. Často s tím máme velkou teplotu. Což je číslo 11. Tengo fiebre. Mám horečku. A nástroj měření, který používáme, je termometro, což znamená teploměr. Tengo fiebre. Číslo 10. Tengo tos. Znamená to, mám kašel. Sloveso tady je toser, což znamená kašlat. Číslo 9. Estornudar. Znamená to kýchat. To může být z důvodu chřipky, nebo také nějaké alergie. Salud. Číslo 8. Infectado. Znamená to nakažený nebo nakažená. Když lidé dostávají například virus. Hay 2 millones de personas infectadas. Také se používá, když máme ranu a je tam infekce. La herida está infectada. Číslo 7. Tomar medicinas. Tomar medicinas, to je velmi obecné a když bereme prašky, například říkáme tomar pastillas, anebo sirup tomar jarabe, anebo kapky echarse gotas. Číslo 6. Vacunarse. Znamená to očkovat se. Můžeme to také používat jako přídavné jméno a říct estoy vacunado contra la gripa. A nebo mi perro está vacunado contra la rabia. Číslo 5. Pedir una cita médica.
Znamená to žádat o termín u lékaře. A to je velmi užitečné, když voláte na nějaké lékařské centrum a chcete naplánovat termín. Můžete jí říct den a čas, abyste byli přesnější. Například, quisiera pedir una cita médica para el lunes a las 9. A nebo jestli chcete přesunout ten termín, můžete říct Quisiera mover mi cita del lunes a el martes. A nebo jestli chcete zrušit ten termín, můžete říct quisiera cancelar mi cita del lunes. Chtěl bych zrušit termín v pondělí. Číslo 4. Romperse un brazo. Znamená to zlomit si ruku. A taky můžete říct romperse una pierna, což znamená zlomit si nohu. To se stává po nějaké nehodě a často používáme na to zádru, nebo španělsky yeso. Číslo 3. Tener una cirugía. Znamená to mít chirurgie v nějaké části těla. Například, tendré una cirugía en mi pierna. Číslo 2. Estar consciente. Znamená to být přivědomý. Člověk bude reagovat na věci, které se děje kolem sebe. Opak by bylo estar inconsciente. Například, el paciente está inconsciente. Číslo 1. Curarse. Znamená to vylečit se anebo uzdravit se. A to je, když náš tělo vítězí nad nějakým virem. To je pro dnes vše. Před závěrem chci poděkovat všem lékařům, zdravotním sestrám a lékařskému personálu, který bojí proti tomuto novému koronaviru. Doufám, že to všechno bude pro vás velmi užitečné. Napište mi v komentářích, jaké další problémy máte se španělštinou. Já moc děkuji, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud chcete další videa, odebírejte tento kanál. Sledujte mě na sociálních sítích. Mějte se krásně. Ahoj.